Josef Veselář znova s motokolem ČZ 98, rok výroby je 1936. Dopropijem na srazu. Děkujeme moc. Děkuji moc, Čej zase. My přijedeme do Pinátovo, ptáčíme v Lipkově. Zkoušíme si takový od dýmských hasičů. Nikoho nevidím. Traktor Gilson, rok výroby 1913. Nejstarší exponát 7. setkání starých traktorů a veteránů v Brnízově. Děkujeme za účast. Jsme zvědaví, či nás čekal víte příští rok. Loni to byla pásová chvíla, letos Gilson. Něco ještě v zásobě. Něco mám. Děkuju. Mě se hezky. Děkuji víkend. Děkuji. Nejvzdálenější účastník dnešního setkání, pan Antonín Fiala z Prahy, s traktorem Svoboda, rok výroby 1936. Kdo je starší? Děkuju. My. Já si traktor nebo... Ne, nepak, já mě jde pro 70. Tak přijďte zase, líbilo se nám tady, že jo, přijďte zase. Tak a nejsilnější klub traktorový, který tady byl dnes, jsou to naši dlouholetí kamarádi, traktor klub Luis Kana. Přijeli dneska z 5 traktory, děkujeme moc. No teď jsem zrovna chtěl, že by se všichni už mohli přijít. Bylo by to, no. Zase přijďte. Určitě. Ale jestli přijedete vy letos aspoň s 2 traktorama, tak my příští rok jich přivezeme 7. To je výzva. To je na výboru to. Je nějaký diplom.